Vodní lyže a wakeboard. Voda, rychlost, vlny a tažná loď. Moderní sport na vodě, který přitahuje aktivní lidi. Mezi ty, kteří ho propagují a zároveň už dávno patří k našim nejlepším jezdcům, se řadí bezesporu Čestmír Procházka. Od malička se věnuju vodním sportům, jako je wakeboarding, wakesurfing, a snažím se tento sport předávat dál lidem. Učíme tady děti, dospělí, a každým dnem se vlastně setkáváme s tím, že oni nevědí vůbec, jak se na té vodě mají chovat. Je to krása, když se to umí. Takovouhle parádu ale nemůže provádět kdokoliv a kdekoliv se mu zamane. Vodní lyžování je činnost, která potřebuje prostor. Její provozování mimo vyhrazené plochy je nebezpečné jak pro lyžaře, tak pro ostatní. Činnosti ve vleku za plavidlem se proto mohou provozovat pouze na k tomu účelu žlutými bojemi vymezených vodních plochách, jejichž seznam je k dispozici na webových stránkách Státní plavební správy. To platí i pro wakesurfing, tedy jízdu na vlně za lodí bez vlečného lana, ale i pro vlečení zábavného nafukovacího předmětu, jako jsou banány či kruhy. Každá plocha má svůj řád, se kterým je nutné se seznámit na tabuli. Je-li vytažen žlutý balón, je všem ostatním vplutí do sportovní plochy zakázáno. To platí i pro nemotorová plavidla, plavce a rybáře. Činnosti ve vleku za lodí jsou regulérním sportovním odvětvím. A zatímco my ostatní můžeme využívat celou řeku, oni mají k dispozici jen malý prostor. A tak stačí být vzájemně ohleduplní a uvědomit si jediné. Na vodě nejsi nikdy sám.